Předseda Evropské komise hodnotil ve výročním projevu stav Evropské unie, poprvé od britského referenda. Prohlásil, že unie se nerozpadne. Dotkl se i témat jako migrace nebo další integrace unie. Jean-Claude Juncker přišel před europoslance nastínit svou vizi budoucnosti Evropské unie. Sám připustil, že 28 pod tíhou řady krizí není v dobré kondici. Jednu z nich představuje migrace. Pokud jde o uprchlickou krizi, neobejdeme se bez většího množství solidarity. Zároveň ale vím, že solidarita musí být dobrovolná, musí být od srdce a ne z donucení. Jedním z řady opatření k řešení migrační krize má být systém registrace všech lidí přicházejících do Unie. Budou v něm informace o datu i důvodu cesty. Díky tomu bude možné určit, jestli dotyčný člověk má právo na území 28 vstoupit. Podle Junckera musí Unie účinněji čelit i bezpečnostním výzvám, navrhuje proto vznik společného evropského velitelství. Prosazuje taky vznik společné vojenské síly. Juncker se nevyhnul ani tématu, které letos v rámci Evropské unie rezonovalo zřejmě nejvíc ze všech – Brexit. Ostrovní království vyzval k urychlenému zahájení procesu odluky od Unie, aby vzájemné vztahy mohly získat novou podobu. Naši přátelé a partneři po celém světě jsou zvědaví, jestli Brexit znamená začátek konce Evropské unie. Dovolte mi konstatovat, že Evropská unie jako taková není v ohrožení. Brexit podle řady politiků představuje příležitost k reformě Evropské unie. Euroskeptici ale nevěří, že je toho vůbec schopná. Britská vláda chce Brexit přetvořit v úspěch a to je správně. Je to jejich povinnost. My máme ale taky odpovědnost. Naší povinností je proto udělat z Brexitu úspěch pro Evropskou unii a všechny její občany. Po tom, co jsem si tady dnes vyslechl, nemůžu říct nic jiného, než že mě těší naše rozhodnutí odejít z Unie. Je zřejmé, že si z Brexitu neodnesete žádnou lekci. Místo toho nabízíte klasický recept – víc Evropy. Příležitost diskutovat o budoucnosti Evropské unie budou mít lídři členských zemí už za 2 dny v Bratislavě. Na summitu už bude chybět zástupce Velké Británie. Petr Duhan, Česká televize. Pavel Telička, europoslanec za hnutí ANO, vítejte, hezký večer. Děkuji, dobrý večer. Nejprve spíše metodologicky, kde je vlastně reálná moc v Evropské unii? U Evropské komise a tudíž u pana Junckera, anebo u šéfů vlád? A jinými slovy, jak významný byl ten dnešní projev? Tak jednoznačně ta klíčová moc, když použiju vaše slovo, je u členských států, je to Unie členských států. Nemáme tady žádné federativní uspořádání. Komise je iniciativním a výkonným orgánem a samozřejmě záleží na jejím složení, na její akceschopnosti, jak dokáže svými návrhy ovlivňovat dění v Evropské unii. Nicméně projev samozřejmě předsedy Evropské komise svůj význam má, protože komise nastiňuje to, co bude chtít dělat v těch dalších 12 měsících, jaké návrhy předloží, jaké bude klást důrazy na jednotlivé politiky a zároveň o tom se dnes prakticky nehovořilo. Předseda komise taky předložil jakousi zprávu o plnění řekněme, těch svých záměrů v těch 10 prioritách. Takže je to určité zrcadlo a je to také signál, co můžeme v tom dalším období očekávat. Nemohu samozřejmě pominout také Evropský parlament, který společně s Radou Evropské unie je tím legislativním orgánem, je to první z těch dvou komor a záleží na té, které oblasti a tam uvidíme většinou se přelévat to těžiště těch kompetencí, ale nicméně komise je demonizována, je to pro mě stále výkonný a iniciativní orgán. Nigel Farage, významný britský euroskeptik, kvitoval, že Británie opravdu bude odcházet z Unie a na adresu pana Junckera řekl, teď cituji, nabízíte stále klasický recept více Evropy. Konec citátu. Je to pravda? Byly tam ty momenty, které ukazují, že Junckerova komise chce pokračovat v tom motu více Evropy? Tak více Evropy je určité zjednodušení, které se používá nejenom mezi novináři, ale i mezi námi politiky. Já bych řekl, že to, co možná udeřilo trošku do očí v projevu Jean-Claude Junckera, bylo, že jako by se snažil uspokojit téměř všechny a zároveň do jisté míry rehabilitovat to svoje postavení především k některým dalším svým politickým partnerům. Ale abych řekl, že
to je něco, co procházelo vším, co Juncker řekl, tak to bych netvrdil. Ale je pravda, že v celé řadě oblastí toto zaznělo, ale je také pravda, že v celé řadě oblastí při řešení těch problémů se bez více Evropy neobejdeme. Na druhou stranu, a to teď říkám svůj názor, je celá řada oblastí, které zvládneme na národní úrovni nebo dokonce regionální úrovni lépe. A musím dát komisi taky určitý kredit, že za těch posledních 12 měsíců se výrazně, bych řekl, posunula její činnost, co se týká přípravy nových právních norem. Já to vidím, protože jsem v každodenním kontaktu právě s Evropskou komisí a vím, že první místopředseda komise, ale další skutečně přizavřeli ten kohoutek té nové legislativy a ty právní normy, respektive jejich návrhy, které dostáváme, tak procentuálně určitě máme podstatně méně, výrazně méně těch návrhů nepotřebných a někdy možná i absurdních. Takže tam je nesporně pozitivní vývoj a to můžeme nazvat možná ne více nebo méně Evropy, ale možná trošku kvalitnější činnosti. Ale znovu říkám, na vkus mnohých z nás možná to politické klišé tam zaznívalo příliš často, příliš mnoho. Já bych raději, kdybychom se soustředili na konkrétní témata a ta témata dokázali srozumitelným způsobem občanům vysvětlit a vysvětlit také to, co se dá lépe řešit na evropské úrovni, kde to má přidanou hodnotu a kde naopak bychom měli na takové úsilí rezignovat. Popravdě řečeno, necelý čtvrt rok po britském referendu, které bylo významným zpochybněním integračního étosu Unie, mě trochu zaráží, že pan Juncker, a vlastně on to navrhuje i český premiér Sobotka, tam naznačuje integraci v oblasti armády. Pan Sobotka mluví o evropské armádě, pan Juncker o společném armádním velení. Pan Juncker tam přidal ještě skutečného evropského ministra zahraničních věcí. To je anachronismus. 3 měsíce po Brexitu opravdu v této oblasti posouvat, to je docela skokové posunutí integrace, není? A tak v prvé řadě asi nemáme čas pro to, abych analyzoval veškeré příčiny Brexitu. Já vidím do značné míry tyto kořeny na britské politické scéně, vidím je v britské konzervativní straně a samozřejmě nepopírám, že to je mimo jiné reflekce jisté nespokojenosti s tím, jak si Evropská unie počíná, ale nelze to zjednodušovat do roviny, že máme po Brexitu a tudíž bychom měli šlápnout na brzdu. Já si myslím, že naopak bychom měli zkvalitnit unii, měli bychom ji reformovat. Já dokonce jsem už před časem tvrdil, že bez ohledu na to, zda bude Brexit nebo ne, že tato fáze vývoje Evropské unie je předurčena k tomu, abychom Evropskou unii reformovali, jak co se týká jejich politik, tak jejich rozhodovacích mechanismů. Nicméně k samotnému tématu té bezpečnostně obrané dimenze, tady já musím říct, že asi nebudu souhlasit s tím výrokem premiéra Sobotky, protože to je možná určitá neobratnost. Nebudu úplně souhlasit ani s tím, jak to postavil Jean-Claude Juncker, předseda Evropské komise, ale rozhodně tvrdím, že pokud chceme zajistit bezpečnost vnější hranice, pokud chceme být připraveni na řešení rizikových situací, pokud budeme někdy v budoucnu odkázáni na zajištění bezpečnosti našich občanů bez angažování NATO, protože to prostě nebude otázka pro NATO, nebo NATO nebude připravené do toho vstoupit, tak Evropská unie musí mít potřebné kapacity a já tvrdím, že integrované vojenské síly se společným velením, částečně i se společným rozpočtem a především s jasně vydefinovaným rozhodovacím mechanismem prostě bude Evropskou unii budoucnosti. Možná ne každý se na tom bude chtít podílet, to je možný. Ale nemyslím si, že Evropská unie v těch dalších letech, jakkoliv je to smělý cíl a možná v dnešní situaci jeho dosažení těžko představitelné, tak tento cíl Evropská unie hold musí mít, pokud nechce být pokrytecká. Europoslanec Pavel Telička, my vám děkujeme. Naschledanou.